Vítejte, Muzeum amerických veteránů JK Classics v Lužné u Rakovníka. Dneska se podíváme na hodně zajímavé exponáty severoamerických automobilů veteránů, převážně z let 50. až 70. minulého století. Celkem ve 4 výstavních halách a venkovní expozici můžeme vidět kolem 90 vozidel a v kolekci muzea JK se nacházejí převážně ty nejzajímavější a nejluxusnější americké vozy své doby, hlavně z let 50. až 70. 20. století. Co se týče typu vystavených vozidel, jde v podstatě o průřez americkou automobilovou produkci. A převážná většina všech aut v muzeu je v perfektním technickém stavu a plně pojízdná. Co se týče venkovní expozici, můžeme tady vidět hasičské a sanitní vozy, dále školský autobus. A velké americké traky, kamiony, taháče a další užitková vozidla, pick-upy a podobně. Co se týče muzea, tak je rozděleno do 4 hal. A v té druhé hale jsou automobily luxusní značky Cadillac. Celkem ve 12 provedeních od roku výroby 1928 až po rok 1979. Od prvních lepších modelů přes klasické Eldorada až po vzácné kombiky, až po honosnější kabriolety, které byly dražší, více se je ocenili. A tím pádem byly přestižnější. Najedeme zde například severoamerický plagiat britského Rolls-Royce, Chevrolet Monte Carlo Custom. A v té první hale jsou vozy typické pro své zadní masivní ploutve, kterých se projížděly celebrity, jako Elvis Presley nebo Marilyn Monroe. A tyto vozidla z 50 let se vyznačovaly svým výrazným designem prodloužených nárazníků a krytem kruhovité rezervy. Dále tady uvidíte luxusní kabriolet značky Bike Roadmaster Skylark z roku 1953, který si můžete pamatovat z kultovního filmu Rayman. Zajímavostí je, že mnoho vystavených kousků mají na středovém zrcátku pověšené hrací kostky, které sloužily jako výzva k závodění. A kdo zacinkal na kostky, tak tím vyzval na závod řidiče z vedlejšího vozu. V hale číslo 3 můžete vidět sportovní vozidla, jako například klasické Mustangy, staré Corvety a také kopie auta značky Rolls-Royce. A ve 4. hale se chystaly v roce 2020 užitkové vozy. Jak pokročený nevím, já tady byl v říjnu 2016 a tak logicky se muzeum pořád vyvíjí a obměňuje a rozrůstá. Jinak součástí muzea je i stará benzínka a vrakoviště.
a originál lze běžně vidět podél ikonické cesty 66 v Americe. Jinak muzeum pořádá každoročně 4 srazy veteránů a novodobých Amerik. A v tyto srazové dny lze vidět provozu dalších přibližně 150 až 200 vozů, který přichází na zraz do areálu muzea, kde přes den parkují na zrazové louce. Jak můžeme vidět, vozidla z let 50 mají zadní masivní ploutve s výrazně prodlouženými narazníkmi a zadní kufr skrytém kruhovité rezervy. Co se týče dostupnosti muzea, není daleko od Prahy, kolem 50 km. A jenom 2 km od známějšího železničního muzea Českých drah v Lužné u Rakovníka. Dále nedalekém Pavlíkově, asi tak 15 km od muzea Jilka, se nachází krásné muzeum motoveteránů. Tak věřím, že se vám krátká prezentace líbila a navnadila vás k návštěvě tohohle pěkného a zajímavého muzea severoamerických veteránů. Jako obvykle, nezapomeňte lajkovat a klikat na odebírat a jakýkoliv dotazy, pište pod popiskem pod videem. Čus!